Mariánsko-Lázeňský vánoční trh 2021 bude letos zahájen už o víkendu 27. a 28. listopadu. Letošní vánoční trhy v Mariánských Lázních souvisí vlastně s tím, že letos je nejdelší advent. A tím pádem začínáme už v listopadu. 27. a 28. listopadu je první prodejní víkend. Hlavní událostí prvního víkendu bude slavnostní rozsvěcení vánočního stromku na Lázeňské kolonádě. To proběhne v neděli v 17 hodin. Ale jinak nás tu najdete už v sobotu od 10 do 8 a opět všechny ty další dny budeme tady vždy od 10 do 8 hodin. Vánoční trh na Lázeňské kolonádě se bude konat ještě další 3 víkendy. Ukončen bude 19. prosince. Ten advent letošní nebo tak nějak celkově i do budoucna, pokud by se byl pod mojím jakoby organizačním vedením, tak je veden v duchu Vánoc, takové pohádky ve Slavkovském lese. A co tady bude za stánky, samozřejmě tady bude tradiční jarmark toho, těch dárků, těch různých takových těch vánočních tematických výrobků a samozřejmě to občerstvení, které letos doufám, že nám tedy vydrží, což jsou ty klobásy, různé langoše, opékané brambory, halušky, sýry a k tomu tradičně svařák, horká griotka, různé dětské punče. Celý advent bude letos zaměřen hlavně na děti. Bude tady zase jízda na koníkovi, bude tady kolotoč, bude tady pohádkový domek, bude tady nádherně vyzdobený stromek, bude tady zase živé ohniště. Takže návštěvníci trhu si budou moci opéct buřty. Tady fotokoutek zase s tím kočárem, ten měl veliký úspěch, ten dělal Mariánkám velkou reklamu. Součástí trhu bude samozřejmě i kulturní program. Nebude tak bohatý, zase musíme to udělat nějak harmonicky v současné situaci, ale každou sobotu i neděli od 16 hodin tady bude živé vystoupení. Vystoupí už tradičně například junior Dixieland Mariánské Lázně. Budeme tady mít aktuálně účastnici, která postupuje, to možná bude zájemce o superstar bavit. Je tady Andrea Nacičová, Pražačka, přijede s kapelou. Jsou to lidi, kteří absolvovali Pražskou mezinárodní konzervatoř a udělali si kapelu. Tak tady budou hrát a doufám, že bude tady hrát i Mariánek. A specialita na Zlatou neděli, tady budeme mít pohádku o Zlaté rybce. Po úspěchu v loňském roce se v neděli 5. prosince od 13 hodin uskuteční Mikulášská nadílka. Samozřejmě nás ještě zajímalo, jaká vládní nařízení se v souvislosti s covidovou pandemií na akci vztahují. Trhy jsou podle současných aktuálních opatření volně přístupné, jsme venku. Pro pořadatele platí však určitá nařízení, to znamená, že stánky musí být s dvoumetrovým odstupem mezi sebou a musí být všude samozřejmě k dispozici na každém stánku dezinfekce. A návštěvníci budou povinni zachovávat předepsané rozestupy. Je to prostě všude jako v maloobchodě, tak to by mělo být dodržováno i na trhu. O letošním adventu však nebude vánoční atmosféra jen na Lázeňské kolonádě. Já bych to brala komplexně jako Mariánské Lázně advent, jako takový, jako přijďte pěšky, protože ty stromky budou nazdobeny už oddyleně, bude jeden stromek, druhý bude u krystalu. Pak se setkáte s těmi krásnými losy na té křižovatce, ty jsou opravdu na životní velikosti. A pak přijďte sem, tady na vás budeme čekat my s nádherným stromkem a s nádherně vyzdobenou kolonádou. Thank you.